komfort, klid a skvělé místo na bydlení. Dobrý den, dámy a pánové. Právě pro vás mám ke koupi dům, který je díky své velikosti stvořen k pohodovému bydlení. Já se jmenuji Petr Ivanko a zvu vás na prohlídku. Abyste se ve videu neztratili, tak se podívejte na můj web petrivanko.cz. Tam naleznete další doplňující informace, ale kromě toho i virtuální 3D prohlídku, díky které si celý tenhle prostorný dům můžete projít sami z pohodlí vašeho domova. Pak už mi stačí jenom zavolat a domluvíme se na podrobnostech. Mějte se moc hezky.